Stanice Kadaň. Osobní vlak číslo 17664 společnosti České dráhy ze směru Kadaň-Prunéřov. Pravidelný příjezd v 15 hodin 45 minut přijel na třetí kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Na první koleji ukončete nástup do osobního vlaku číslo 16615 společnosti RegioJet ve směru Kadaň-Prunéřov. Pravidelný odjezd v 15 hodin 46 minut. Vlak je připraven k odjezdu.